Třebová bude dneska zkoušet úspěch seniorské věkové kategorii. Choreografii, kterou porodili, připomeneme, má název Doplníme tři. A doufám, že i tuhle choreografii si užijete a že se jí podaří dostat někam. Pojďte si je užít, pojďte jim zatleskat, tohle je Česká Třebová! Vystoupení povede soupeřům a také, jestli se porota dneska rozhodne tenhle tým poslat do finále. Před námi ještě 6 choreografií a jsou další. Přichází týmy z Pardubice! Pojďme jít tam přivítat, pojďte si na